Zdravím vás na Hopsy magazínu. Dneska se naučíme, jak skrotit tenhle pekelný stroj, který mu se říká jednokolka. Je to jednoduchý, chce to jenom 3 až 7 dní odhodlání a tréninku. My to zvládneme určitě rychlejc. Tak, základ je, že si nám sedlo pod zadek. Pánové, se vám trošku usadí. Tak, důležitý pravidlo. Dám nohu nejdřív na spodní pedál. Dost lidí zkouší dát první nohu na horní pedál, ale to nedopadne úplně dobře. Takže, noha na spodní pedál, nasednu, držím se plotu, zdi, čehokoliv kamarádu, nasednu a teď to začne. Zkusíme jenom čtvrt otáčku dopředu, čtvrt otáčky dozadu. Teprve když to začne být plynulý, zkusím půl otáčky dopředu, půl otáčky dozadu. Zase, když to začne být plynulý, dáme celou otáčku dopředu, celou otáčku dozadu. Počítejte s tím, že ze začátku to bude strašně divný. Vždycky musíte jít na ten další krok, až když se v tom cítíte úplně jistě. Jo? Když umím celý otáčky, začíná zábavnější část, budu jezdit podél plotu. To znamená, jedu a přehmatávám. Jo? A když už vám to nezase krásně plynule, zkusíte se na jedno šlápnutí pustit. Takže jdeme. Pustím se. Pak to zkusím na dvě šlápnutí. A když zvládnu na dvě šlápnutí, tak je na čase pustit se plotu. Protože když byste pořád jezdili podél plotu, budete mít tendenci na něj pořád padat. To nechcem. Takže my se tady odrazíme už kolmo od stěny. Udělám to tak, že si připravím jednokolku s pedálama vodorovně, šlápnu na zadní pedál a teď důležitá informace. Stejně jako na kole, čím rychleji jedu, tím je to jednodušší. Když se teda pomalinku odrazím a pomalinku budu šlapat, aby náhodou se něco... Tak to nepůjde. My potřebujeme rychlost a odhodlání. Takže šlápnu na ten zadní pedál. Dokud stojím na zadním pedálu, nikam mi to nemůže ujet. Šlápnu na zadní pedál. Častá chyba je právě, že se lidi zároveň odrazí a zároveň začnou šlapat. To je špatně. Já musím nejdřív začít padat a teprve, když mám těžiště opravdu vepředu, tak začnu šlapat. Jo? Takže držím a teď začnu šlapat. Samozřejmě ze začátku skončíte někde tady. Co je důležitý? Využívat takzvanou psychošišku. Tu mám tady. Naše psychologická šiška vám pomůže stanovat si to svoje maximum, který si vždycky posunu. Takže tohle je teď moje maximum. A dalším pokusem ho určitě překonám. Posouvám svoje hranice. Tohle vypadá jako kravina, ale fakt vám to pomůže. Nějak si označte svoje maximum. Udělá vám to radost vždycky, když ho posunete o jedno, dvě šlápnutí. Každopádně, co bude následovat? Teď se tady budete mordovat třeba 3 hodiny, než ujedete pár metrů, 5 metrů třeba, jo? Teprve se naučíme nějak zatáčet. Neskoušejte teď zatáčet, vůbec na to nemyslete, cílem je jenom udělat co nejvíc šlápnutí. Na zatáčení se vykašlete, to přijde časem úplně samo, jo? Co je nejlepší a nejzábavnější forma, jak se naučit jezdit hodně daleko, je, když si vytyčíte nějakou cestu, třeba do sámošky, do školy, třeba 2-4 kilometry, víc ne, rozhodně na poprvé. A vaše cesta bude vypadat asi tak, že pojedete od lampy k lampě, každou chvilku budete nasedat, ale je to rozhodně zábavnější, než tady teď 5 hodin jenom jako jezdit a zkoušet posouvat šišky, jo? Takže to rozhodně doporučuji. No a po nějakých 3 až 5 dnech určitě už budete mít naprosto jednokolku pod kontrolou. Častý dotaz je, jestli se na tom sedle opravdu sedí. Ze začátku budete jezdit tak, že budete prakticky na těch pedálech stát celou váhou a ten zadek tam máte jen tak jako symbolicky. Časem se naučíte si odpočnout a naučíte se užívat si tu jízdu víc v sedě. Jo, takže neuspěchejte to, ono to prostě přijde samo, naučíte se odpočívat. Dalším častým dotazem je, jak nasednout na jednokolku. Častá chyba je, že to lidi zkoušejí moc brzo. Opravdu nejdřív musíte mít 100% zvládnutou jízdu, umět zatáčet kam potřebujete, umět v klidu ujet klidně 20-30 metrů. To
teprve pak má smysl naučit se nasedat v prostoru. Do té doby se v klidu tržte plotu, stěn, lidí, čehokoliv při tom nasedání, jo? Když už mám teda zvládnutou jízdu, jdu na nasedání v prostoru. Častá chyba je, že lidi to zkoušejí hodně pomalu, to znamená, dám si to pod zadek a pomalinku si sednu a chci jet, jenomže tam je problém, že je tam ta chvilka, kdy nemám žádnou rychlost a mezi tím někam spadnu. Takže vám pomůže, když hned na začátku budete mít nějakou rychlost, nějaký směr. Mně pomáhalo osobně dělat to hodně z rozeběhu. Takže naskočím spodní na horní a už rovnou mám rychlost, jedu. Je to mnohem jednodušší, než když to budete zkoušet pomalu. Jo? Tohle je asi nejjednodušší způsob. Zkoušet, ono to nějak půjde. Jo? Další způsob, jak nasednout na jednokolku, je asi jako nejjednodušší. To znamená, když vám ta jednokolka spadne, tak ji tam prostě necháte, jak spadla. Přijdete k ní a jedete. Mějte se, užijte si trénink, ať se vám daří, ať to skáče! Psst, ještě tady mám trik pro nejotrlejší jezdce. Koukejte. Dobrý, čo?